Dobrý den, vítám vás v našem pořadu Otázky do parlamentu. Otázky pro zákonodárce, kteří reprezentují náš kraj. Co pro nás, kromě sezení ve sněmovní lavici, dělají? Na to jsme se zeptali přímo jich. Ve studiu V1 máme poslance Jana Birkeho, poslance za ČSSD. Dobrý den. Dobrý den a dobrý den všem divákům Východočeské televize. Pane poslanče, co jste za to svoje období uplynulé volební udělal a jaké zákony jste předkládal, případně prošly některé? Ano. Jeden z těch, řekněme, mnoha klíčových zákonů, byl jsem přímo u toho, byly to sice vládní zákony, tak nejdřív jmenuji ty vládní zákony, byl to zákon o novelizační zákon k EJE, dále to byl zákon o zadávání veřejných zakázek, dále to byl zákon drážní, protože v portfoliu, mém portfoliu oboru je doprava, takže to jsou většinou zákony, které se týkaly dopravy. Dalším zákonem byl výkupy pozemků, zákon 416, který je velmi klíčový při výkupech pozemků, především při stavbě liniových staveb a dopravních staveb. No a v neposlední řadě to bylo, co se týká samozřejmě našeho kraje, to byl zákon v rámci D11, to znamená výjimky, které se vyjednaly v rámci EI v Bruselu, tak, aby se D11 mohla stavět. Tak. Vy jste samozřejmě zákonodárce, který dává zákony celé zemi. Přesto dá se tam najít stopa, která pomohla i vašemu volebnímu kraji, pomohla jak Královéhradeckému kraji nebo přímo Náchodu? Mm-hmm. Minimálně ve dvou případech. Jak už jsem řekl, jeden ten zákon, co se týče výkupu pozemků, to je ten zákon 416, ten se opravdu týká a velmi pomohl především při výkupu pozemků na D11, ale konkrétně třeba nás očekává příští rok, protože už máme po 17 letech územní rozhodnutí na obchvat Náchoda, tak začneme příští rok vykupovat. To znamená, že tam budeme aplikovat ten zákon o výkupu pozemků, to je jedna věc. No a druhý zákon, který se opravdu týká vyložení Královéhradeckého kraje, byla zimní údržba. Tak, aby Královéhradecká Suska, která má na to techniku a která spadá pod kraj, mohla udržovat v zimě komunikace, které jsou ve vlastnictví, to znamená komunikace první třídy a dálnice, ale především první třídy, které jsou ve vlastnictví státu. Součástí toho, čím vás daňový poplatník platí jako poslance, jsou takzvané poslanecké náhrady. Ano. Využíváte je také k čemu? Využívám je velmi, velmi, a musím říct i do nuly, protože zásadně používám, vzhledem k tomu, že jsem v sociální demokracii určen na jako tiskový, nebo ne tiskový, ale jako odborní mluvčí přes dopravu, tak musíte mít nějaké odborné zázemí. Já nejsem členem vlády, nemám za sebou dlouhý soubor poradců, ale potřebuji mnohdy vytvořit nějakou analýzu, potřebuji nějakého právníka, který mi poradí při některých, řekněme, dokumentech, které vypadávají z ministerstva dopravy a premiér potřebuje jejich analýzu a já, vzhledem k tomu, že jsem odborný mluvčí, tak právě využívám poslanecké náhrady na to, aby lidé, kteří jsou schopni toto pro mě zpracovat, tak za to musí mít samozřejmě zaplaceno. Takže na to jsou určeny moje poslanecké náhrady. Líbí se vám v poslanecké lavici, proč se ptám, blíží se volby, budete obhajovat poslanecký mandát nebo už dost? Rozhodl jsem se, musel jsem nad tím hodně přemýšlet, jestli do toho půjdu znova, musel jsem zvažovat minimálně tři věci. První bylo zdraví, to jsem si očkrt, protože jsem zdravý jako řípa. Druhý byl zdolání především mé rodiny a zdolání a přemluvení mé rodiny, protože přece jenom role politika se dotýká především vždycky do mé rodiny a každému politikovi se to dotýká do rodiny, takže tam si myslím, že mi dala rodina zelenou, protože bez zázemí by se to nedalo dělat. No a za třetí to, abych byl prospěšný nejenom pro město, kde dělám starostu, město Náchod, ale samozřejmě pro Královéhradecký kraj. A myslím si, že za ty 4 roky se celá řada věcí povedla, takže proto jsem se rozhodl, že budu kandidovat znova a v nadcházejících volbách jako lídr za sociální demokracii. Někteří vaši kolegové mluví o tom, že se dá zastávat pořádně, skutečně tak, jak by to mělo být, jedna jediná funkce. Vy těch funkcí máte mnoho. Hmm. Znamená to, že jste organizačně super schopný, nebo oni jsou totálně neschopní? Já nechci být nepříjemný vůči svým kolegům. Já si vážím každého svého kolegy, který je schopný zařadit 6 a pracovat na plný pecky. Já mám rád práci, je to můj koníček. Na druhou stranu musím říci, když už říkám, že je to můj koníček, tak si škrtněte všechny svoje koníčky, protože máte jenom práci. To za prvé. Pak si škrtněte bohužel přátelé, protože všichni ti, kteří by se rádi s váma sešli třeba jenom na pivo, tak na ně nemáte čas. A za třetí,
ten život vlastně rozdělíte pouze a jenom na dvě etapy. První je práce a druhý je rodina. Na nic jiného nemáte čas. A vzhledem k tomu, že mě naplňuje adrenalinem ta práce a ten obsah té práce a samozřejmě potom to zázemí, bez toho by to se to nešlo dělat, tak zvládám, řekněme, dvě klíčové funkce, které dělám na plný úvazek, a to je starostu města Náchoda a poslance parlamentu. To jsou věci, které mě naplňují, které dělám moc rád, a já předpokládám, že přinášejí aspoň pár lidem užitek. Já vám děkuji za rozhovor. Já děkuji moc krát za pozvání. Hostem na V1 byl Jan Birke, poslanec za ČSSD v Královéhradeckém kraji.